Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector. Mrkneme se na rozbalování balíčku Tim Hortons 2022-23. Tim Hortons jsme si představovali již minulý rok a kdo to Tim Horton byl? Jsem právě vysvětloval v tomto videu. Tady dá se říct legenda Toronta a zakladatel řetězec kaváren po Kanadě má tedy svoji vlastní sérii, která vychází každý rok formou balíčků. Nedá se až tak koupit box, nicméně balí se v takové krabičce po 100 kusech. My jsme se vzali 10 kusů, aby jsme se podívali, jak tyto karty vypadají. Karty vypadají většinou každý rok moc hezky. Troufal bych si říct, že ty řadové karty vypadají kolikrát lépe jak některé inzerty z jiných sérií. Nicméně inzerty najdeme v těchto balících taky a většinou je to tak, že v každém balíčku máte nějaký insert, ať už to jsou red die cut, které se sice mohou tvářit jako paralelky, ale jsou na nich jen někteří hráči, ale tak to jsou třeba gold etchings a další. V této sérii se samozřejmě dá najít podpis, a to i McDavida, a Crosbyho, McKinnona a podobně, či nějaká relikvie, memorabilie. Tyhle karty jsou vkládány formou Redemption a ještě jsem jich moc vytáhnout neviděl, ty poměry vkládání jsou opravdu obrovské. Takže máme tu 10 balíčků a pro nový rok jdem se na to podívat. Opravdu tenoučké balíčky. A hnedka tu máme tu Red Die Cut variantu a na ní je Brad Marchand, ta 1:4. Joel Farabee na řadovce a Brandon Gallagher. No, vidíte, že to jsou fakt pěkné lesklé karty, ještě s takovým reliefem, jak kdyby... Tak nevím, jestli to vzadu bude vždycky ten hit, tak to nebudu ukazovat hnedka. A tady máme hnedka insert in motion Phenoms a na ní Alexis Lafreniere, moc hezká karta. 1:12 jsou tyhle ty inzerty, takže ze dvou balíčků ty jsou 1:4 a tohle 1:12. Alex DeBrincat a další montrealský hráč Nick Suzuki. Začali jsme pěkně. Máme Gold Etchings 1:8 a na ní Quinn Hughes. Phil Kessel a Jacob Markstrom. Balíčky dám k sobě. Stejně natahuji přes celý stůl. Ty nejčastější inzerty jsou Hockey Triumphs, ale jméno tak časté nebude, nebo je to nejlepší, co se na tom dá vytáhnout, Connor McDavid. Je to vlastně Highlight Eagle Gold, ten co dal loni proti Rangers, určitě poručuji si jej pustit. A tady je kapitán Columbusu Boone Jenner a Adam Fox, obránce Rangers. Opět máme Red Dyka, tentokrát Johnny Goodrow, Matthew Tkachuk, bývalý parťáci, a Mark Stone. Matthew na Floridě, Johnny v Columbusu. Další skvělý Hockey Triumph, tentokrát Patrick Kane, skvělý záběr. Jack Hughes a Lucas Raymond. Mladí talenti. Tentokrát máme Superstar Showcase a na ní Nick Suzuki, ty jsou 1:6. Opět Johnny Goodrow, tentokrát na řadovce. Vidíte, že to vlastně není paralelka, i když to skoro tak vypadá, má jiný záběr teda. A Jake Gensel. Tady máme duplikát, který ale asi vadit nebude. Je to Connor McDavid na Hockey Triumph. A za ním Dylan Cousins a Andrej Vasilevský na řadových kartách. Brady Tkachuk na Red Die Cut. Tyler Toffoli a Evgeni Kuznicov na řadových kartách. A jestli mi to líbí nebo ne, tak máme poslední balíček. Kdyby to chtělo nějakou, máme Gold Etchings a je to Artemi Panarin
Jsou krásné ale ty karty z Rangers. Trevor Zegras na řadovce a Elias Pettersson. Tak to bylo fajn. Asi žádné velké překvapení se nekonalo, nicméně byl dvakrát Connor a byl in motion Phenoms, Alexis Lafreniere, tři Red Die Cut, dva Goat Etchings a jedna Superstar Showcase, takže paráda. Takže Redemption se nekonala ani tento rok, nicméně karty pěkné a myslím si, že pro ukázku to stačilo. Karty se objeví na webu a dáme si je taky formou kupteč, stejně jako SP Game News, tím, že aukce by běžely přes vánoční svátky a to není úplně ideální. A my se dáme soutěž. I v tomto videu můžete soutěžit o box ClearCut. Za každé video v měsíci získáváte jeden hlas. A co tedy udělat pro to, abyste tento box získali? Kromě odpovědi na otázku, která se za chvilinku objeví na obrazovce, musíte být i naším odběratelem. Takže neváhejte a klikněte odebírat, nic z vás to nestojí a nám to pomůže. A my si dáme dnešní otázku. Vidíte, že otázky jsou jednoduché a můžete takhle získat až 24 hlasů, protože v měsíci prosinci jsem se rozhodl pro tenhle maraton 24 videí až do štědrého dne a v lednu se potom vrátíme s novou, již pátou sezónou. Já se na vás budu těšit zítra, měly by nám přijít nové boxy České extraligy, takže se podíváme i na to a samozřejmě už pro vás chystám nějakých 22 minut a podobně. To si dáme těsně před Vánoci. Mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.